Ahoj cyklisti, mám tady kratičky video z přejezdu Stránský skály v Brně. Zastavil jsem se tam, když jsem se vracel na většinu z Líšeňských trailů. Já vím, že tam by se moc jezdit asi na kole nemělo, nicméně nejezdím tam každý den, tak snad mi to pro tentokrát prominete. Mějte se fajn, ahoj.